Takže čau lidi, vítám vás u dalšího Minecraftu. Mně se vymazal Minecraft, který jsme dělali, takže asi nebudeme začínat úplně od znova. V minulém díle jsme natěžili uhlí a 9 železa. Tak jdeme si vykraftit pec. Pojď pec. Pojď k tatínkovi. A ještě musíme jít pro dřevo. Počkej, proč jsem si kraftil novou pec? Já se nemůžu vykraftit ani sekeru. Hele, villager, co mi nabídneš? Já chci to laso, totiž. Budeme je muset zabít. Nic neubíráte, co? Mám laso. To se mi bude třeba hodit. Někdy. A co ty tady jak nechču moc na mě. Počkej, kolik mám kůže? 1. A 2 lasa. Počkej, já potřebuji natěžit tady stromek. Já to mečem. Tak meč byl pěkně na hovno. Já už se půjdu vyspat. Takže mám to další den. Sám bude hodit na torčky. Já mám ještě... Jo. To teď úplně nechci. Co, já si můžu udělat display? No to je zatím čas. Ještě tady ten krumpáč. Chápu, musím udělat ještě styk, já jsem blbej. A tady no. Kudy půjdem kopat? Tak kdybychom našli když tak diamanty. Počkej, to další tady nenajdem žádný diáč ani železo, co? Musíme s těma torčema fakt šetřit. Až tady nic nevidím.
Tam to se mi smazalo tamto video, takže musím natočit nový. Takže dobrá se dvojka. Mám kosti, když tak na nějakého psa. Hele, nůžky. To si vykraftíme. Až půjdeme do nedru, tak to budeme potřebovat. Proč já nekopu dolů? Je železo. Ale se potom třeba není láva, ne? To by bylo absurdní. Tohle snad tam, až najdem spawner, tak úplně chápete mě snad, ne? Jo, tady ještě. Už z poloviny opoužívaný. Jo, my jsme byli tam. Knock, knock, knock. Takže dávám střih a až nějakou kývku najdu tu, jak se vám ozvu. Lidi, už jsem rozbil krumpáč. Tak ještě, že mám za sebe ještě tady ten... Já vytěžil torčku. Co už kovu docela dlouho, ne? Neříkej mi, že nenajdu žádnou kejvku. Takže už máme další krumpáč v hajzlu, jo? Jde to o něco rychlejš teda. Takže. A my můžeme pokračovat. Na to olí jsou úplně vykašlené. Já nechci ve hlínový části, nebo... Počkejte lidi, to bude střih.